Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa na herním kanále Tomáš Koláč. Dneska jsme zpátky ve hře Boxes Lost Fragments. V minulém videu jsem se vás zeptal, jestli byste z toho chtěli další díl a reakce byly skvělý. Díky za všechny komentáře. Hned první den se tam objevila spousta komentářů o tom, že to je skvělá hra, že bych si to měl určitě zahrát znova. Takže já vám ho přináším, jsme zpátky tady v tom mansionu nebo věži, nebo kde to jsme. A můžete se podívat, že tady vypadá jinak než v předchozím díle. To je proto, že jsme získali další token, který jsme do toho vložili a posunuli jsme se na nějakým výtahu, či co to je, směrem sem. Tady vidíte další místnost, do které budeme pravděpodobně muset zandat nějaký tokeny, který získáme během řešení puzzleboxu. No a tady je výtah se 4 patry a 4 puzzleboxy. Takže to nemá smysl obkecávat, jdeme na první puzzlebox. Ok, jsme tady, můžeme si to hned na začátku prohlídnout ze všech stran. Tenhle ten vypadá steampunkově, tak industriálně, to je zajímavý, je tady v podstatě změna nejenom prostředí, ale i stylu toho, jak to vypadá. Tady se nám hned na straně nabízí skřínka, do které bychom se teoreticky mohli jednoduše dostat, takže prostě otevřeme. Ale možná ne. Možná se do toho ani dostávat nemáme. Koukneme se na druhou stranu. Tady to vypadá po otevřeně, což znamená, že by nás to tam mělo pustit. Vezmeme si šroubovák a vezmeme si brýle. Můžeme tady zavřít? Můžeme zavřít? Ne, tak ne, tak dobře, tak už do teď jakoby do konce dílu budeme mít otevřený dvířka tady a bude nás to štvát. Koukneme se na šroubovák, vypadá to jako šroubovák typu standardní, takže s plochou hlavou, takže to nic nevyřeší. No a tady máme druhou věc, kterou jsme získali, to jsou brýle. Jak to vypadá, můžeme otáčet tady tou čočkou, ale vypadá to, že to z toho nevyšroubujeme. Aha! OK, tak vyšroubujem. Chtělo to jenom prostě hodně otočení a neměl jsem trpělivost, takže nakonec to vyšlo. Tak teď bych se podíval na ty delší plochý strany. Můžeme se podívat nejdřív sem. Tady to vypadá jako panty, který můžeme zvednout. Tady to můžeme roztáhnout. Tím pádem tady se dostaneme dolů a odemkneme dveře. Jasně. OK, tak tady to začíná vypadat trochu jako Keep Talking and Nobody Explodes. Vypadá to jako kdybychom tady měli defuzovat bombu. Možná jenom musíme vyřešit nějakou hádanku s elektrickýma obvodama, aby ta ruka pustila tady tu žárovku, kterou budeme pravděpodobně potřebovat dál. Já bych asi začal tím, že bych použil ten screwdriver, neboli ten šroubovák, a odšrouboval bych tady jednotlivý šroubky. Tím se dostaneme pravděpodobně, yes, dovnitř do té ruky. A tady budeme muset něco vyřešit. Ježiš, to jsem z toho odjel, to jsem nechtěl. Aha, OK, broken mechanism. Jasně, takže my možná potřebujeme naopak, buď tohle to potřebujeme opravit, anebo tady potřebujeme nějaký náhradní díl pravděpodobně. Nevadí, necháme se to zatím u sebe a jdeme se podívat dál. Tady si myslím, že momentálně nic dalšího nevyřešíme. A přesuneme se ještě tady na poslední stranu. Tohle to vypadá, že je prasklý. Jo, asi by to tak nemělo být. Teď je otázka, co to naznačuje. Buď to je to jenom starý box a prostě má někde nějakou prasklinu, a nebo nám to naznačuje, že se tady něco děje a že to bude otevřít. My tady můžeme otočit čelem té lebky, zmáčknout tlačítko. A jak říkám, naznačovalo to, že se tam máme dostat. Rozhodně to nebylo jenom stará krabice, jak by se mohlo zdát. Jasně, tady můžu otáčet jednotlivýma těma částma a budu muset vyřešit nějaký obraz. A kdykoliv budu chtít, tak to můžu zresetovat tady tím tlačítkem na straně. To je tenhle ten reset. Pojďme se pustit do toho. Otázka je, co by mělo být uprostřed. Já si myslím, že uprostřed bude tady ten šestihran. Takže bych asi začal tím. Točil bych to tady. Tak, tady se dostaneme. Aha. Dobře. zkusíme tuhle tu stranu. Dobrý lidi, sorry, jestli jste teď křičeli do obrazovky, že jsem retardovaný. Myslím si to taky, až teď jsem si všimnul, že s každým posunutím vlastně naberu tu prostřední část a vezmu si ji jinam. Přesně proto je tady to reset tlačítko, jinak mi to nedávalo jako smysl. Přeci na pár kliknutí bych ho nepotřeboval. Tady vytvářím tenhle ten obrazec. K němu bych teoreticky potřeboval přidat tady tu stranu. A složil bych jednu část, jo. Ta celá věc by měla být tím pádem dole. Jo. To by mělo být tady. Takhle, jo? Takže ten obrazec má být takhle. A teď já potřebuji vlastně levou
pravou horní a pravou uprostřed potřebuju přehodit. No a, a mám teď jako trošku strach, že si rozhážu to, co už tam mám složený. Je to trošku jako Rubiková kostka, akorát nevím, jestli tady na to existuje nějaký algoritmus. Určitě jo. OK, tady tu pravou horní potřebuju dostat sem, to znamená potřebuju tyhle ty dvě prohodit, jo. Teď je otázka, jak to udělám. A já si můžu to dělat jako v Rubikově kostce, to znamená vezmu si nějakou kostičku, dám ji na stranu, vyřeším a vrátím ji zpátky, v podstatě je prohodím mezi sebou. Teď jsem posouval špatným kolečkem, potřebuji posunout tímhletím. Tak, tohle jsem si dal na stranu. Teď si to prohodím s tímhle. To potřebuji dostat opačným směrem. Tak, teď si vrátím to, co jsem chtěl. Jsem tam, kámo. Metoda Rubikovy kostky fungovala. Podařilo se mi to otevřít, myslel jsem, že tady strávíme jako hodně času na tom, naštěstí to bylo v pohodě. A já si myslím, že je naprosto jasný, co potřebujeme to sklíčko z těch brýlí, že jo? Pod to máme dát asi tu rozbitou, jasně, dáme pod to tu rozbitou součástku, tím otočením to přiblížím, jasně, a jsme tam, OK, takže v podstatě jsme udělali lupu nebo mikroskop. No a teď je tady klasický bludiště, zaparkovaná auta na parkovišti a všichni musí vyjet ven. Hrával jsem to jako malej na super hrách. Akorát v tomhle případě musíme dostat žárovky do jednotlivých částí toho bludiště. OK, s čím můžu posouvat? Můžu posunout tady. A k ničemu mi to není, co? Tady se nikam neposunu, tady se můžu posunout tímhle s tím způsobem, ale nějak si nepomůžu. Já bych potřeboval vlastně celou tuhle část posunout ven. Tady můžu udělat tohle a zapojit jednu žárovku. Jo, jasně, já je můžu posouvat i na plocho. Aha. Takže já je můžu posunout na plocho. Já jsem myslel, že jenom tou dlouhou částí, já vlastně nevím proč. Nevím, proč jsem si myslel, že jenom po té dlouhé části, jak kdyby to bylo auto, že můžu jet jenom dopředu a ne jako po straně, kdyby to mělo kola a šoupal bych se do driftu. Tohle nám docela mění situaci, protože my pak můžeme udělat takhle, sem a sem. No jasně, a teď už nám zbývá poslední věc, já to můžu posunout zde a zde. OK, lidi, sorry, jako bylo to mnohem jednodušší, než jsem si myslel, jo? Zase z nějakého důvodu jsem měl pocit, že prostě to může jezdit jenom rovně jako ty autíčka na tom parkovišti, jo? Proto jsem to na začátku říkal, já to znám jako bludiště aut na parkovišti, který prostě musí vyjet ven z parkoviště na silnici a odjet pryč, jo? Opravili jsme to znamená, že se můžeme sebrat, jít okamžitě sem, vrátit to do té ruky. Tak, zandáme zelenou. A jsme v první části toho, co jsme měli vyřešit. Je tady druhá červená kontrolka, která nám svítí. Je tady vypadá to jako nějaký tlak. Otázka je, jestli se k tomu mám šanci nějakým způsobem dostat, protože na mě to působí tak, že vlastně tady nemůžu nic udělat, jo? Protože většinou, když je to nějaká součást toho puzzle boxu, kde mám něco vyřešit, tak mi to dá jako fokus té kamery na to. Takže teď se dostáváme do té samé situace, ve které jsme byli posledně, a to je, já vám budu otáčet puzzle box, vy se můžete podívat, jestli už tam něco vidíte, a můžete si užít to, jak já trpím a nemůžu přijít na to, co je další krok, jo, protože já to opravdu jako nevidím. Hele, tady je noha. OK, je to úplně ta samá situace, jo. Zase jsem vyřešil všechny strany a na jedný z nohou toho puzzle boxu je další věc, kterou mám vyřešit. Posledně tam byl otočný mechanismus, který otevřel šuplík a tam byla beruša, se kterou jsme se dostali dál. Tentokrát je tady taky otočný mechanismus, ale získáme v něm klíč k té skřínce. No dobrý, no tak v pohodě. Tak pravděpodobně si z té skřínky máme něco vzít. Třeba vyhodit láhev a zapnout vypínač. Co? Yes, no a tady to ovládání toho tlaku. A tady vepředu na té ruce to vypadalo jako nějaký tlakoměr, nebo myslel jsem si, že by to mohlo být, vzhledem k tomu, že to je mechanická ruka a něco jí musí ovládat, takže pravděpodobně bude ovládána tímhle tím způsobem, nějakým stlačeným vzduchem třeba. Co stane, když udělám tohle? Nestane se nic, zmáčknout nic nemůžu. To znamená, že musíme vyřešit jasně tady nějakou hádanku. Ty páčky nebo šipky zřejmě používat nemůžu, není tady nějaký slide. Ne. Jasně, že tady je slider. OK, takže to zapnem. Jasně. A teprve teď to budeme řešit. Takže tady to vypadá jako magnet. Zřejmě to bude nějaký elektromagnet. Ten elektromagnet dá do nějaký pozice, kde se rozsvítějí asi všechny kontrolky. Přemýšlím, kde by mohl být ten sweet spot. Přesně to místo, ve kterém by to mělo zapadnout do všech těch kontrolek.
protože tady vlevo nahoře, nebo tady vpravo nahoře totiž svítí těsně u toho. Vlevo svítí zase u té kontrolky, ale vejš. A svít spod těchto dvou je tady někde. Je tady místo, kde mi budou svítit obě dvě horní? Můžeme to zkusit vyskenovat, jo? Jako analogová televize. Prostě můžeme jet po jednotlivých vrstvách a až se nám rozsvítějí kontrolky, tak zjistíme, že jsme v tom správném místě, jo? Pravděpodobně to může být to nejjednodušší řešení. A nebo to dělám úplně špatně a nic to nevyřeší. Už jsme blízko. Ne, doprava to není. Dolů to není. Nahoru to není. Je to sem doleva? Yes! To byla jenom první stage. Pokud se mi tam rozsvítí třetí kontrolka, už jsem hodně blízko. Pokud ne, musím vyzkoušet jiný místo. Jo, tady se mi to stalo vlastně, že tady v tom místě mi fungovaly dvě a tady v tom místě mi fungovaly dvě. Takže pak jsem prostě tady popojížděl, načetla se mi třetí. Takže je dost možný, že pokud skočíme třeba sem, kde fungují dvě kontrolky, a začneme se pomalu posouvat dvěma směry, jasně, tak už jsme na třech, jo. A teď jenom musíme udělat fakt jako úplně mikropohyby, jako micro adjustments, jo, takzvaně, anglicky, aby jsme se tam dostali a jsme tam. Rozsvítili jsme druhou, což znamená yes, kontrolka nám řekla, že je v pohodě všechno, my můžeme spustit páku, můžeme to natlakovat, tím pádem se nám natlakuje tady ta část. Aha, počkej, tady ještě něco získáme z toho. Zásuvku. Jo, takhle. Nechápu tady to. Tady byl tlakoměr a ten tlakoměr mi dal zásuvku. A tady ta zásuvka se zapojila. To je zvláštní, kámo. Jasně, chápu. Jednotlivý páčky ovládají různý kombinace prstů. A na mě je v podstatě zadat správnou kombinaci. Což si myslím, že se mi podařilo. Získali jsme fragment a jasně, OK. Myslel jsem, že nás ještě čeká nějaká část toho puzzle boxu, ale očividně jsme se tam dostali poměrně v pohodě a rychle, trvalo to jenom 20 minut. Hele, když už jsme zpátky tady v úvodní místnosti, mohli bychom se kouknout, kam bychom mohli strčit tady ten fragment rovnou teď už. Samozřejmě možnost to dát sem. Yes, ono to působí jako klíč trochu. Jo, a tady můžeme rovnou řešit teda nějakou hádanku. Tady jsou jednotlivý symboly a myslím si, že musíme zadat prostě kombinaci v těch jednotlivých rozích správnou. A my to zatím nevíme, protože nemáme ten zbytek samozřejmě. Ale to je jedno. My se pustíme do druhého puzzle boxu. První fragment jsme získali a už se nám podařilo i zandat na správné místo. Takže pojďme si pro druhou krabici. Tohle to vypadá docela hustě. Tady máme nějakou silnou energii skrytou. Z tohohle úhlu třeba to vypadá hodně jako takový ty, jestli jste hráli Hogwarts Legacy, tak takový ty velký bedny, ve kterých bylo hodně peněz a měli to oko na sobě, takže když se k němu přišli, to oko vás vidělo a nepustilo vás do té bedny a museli jste se zneviditelnit, aby vás oko nevidělo, pak jste se do té bedny dostali. Vypadá to hodně jako podobný design, tady v tom by bylo to oko a bylo by to prakticky úplně stejný. Hele, tady máme nějaký note k tomu příběhu, pojďme se na to podívat. Laboratoř je nabitá očekáváním, jestli se nám podaří využít temnou energii k použití jako revoluční zdroj energie. Když se položí nějaká vzácná slitina kovů do měděné krabičky, tak se zdá, že to působí jako vodič a díky tomu můžeme sklízet takzvaně tuhletu energii a můžeme s ní nějakým způsobem dál pracovat. Tak to je k příběhové části, tady to vypadá, že můžeme získat baterii. Výborně, a hned jsme si z toho vzali. A je další věc, na který... Jo, OK, takže do tohohle budeme muset něco vložit. To přijde. Tady to vypadá jako dvířka, ale nejsou to dvířka. Nebo to jsou dvířka, ale dostanu se do nich tímhle s tím způsobem, jasně. OK, sem vložíme baterii. Nabijem to. A tady už máme nějakou hádanku. Nahoře máme barevné žárovky a dole máme barevné světýlka, ale ty barvy nesedějí. Takže si myslím, že to musíme nějakým způsobem seřadit. Jsou tady tlačítka. Můžeme se podívat, co jednotlivý tlačítka dělají. Jasně, prohazujou. OK. Takže žlutou potřebujeme dostat hned na začátek, takže já ji tam pošlu. Tu tam máme. Modrou potřebujeme dostat vedle toho, takže tu tam posílám taky. Pak oranžová, prohodíme tyhle ty dvě a tyhle ty dvě.
A jsme tam, všechno sedí, je to trošku jako spojování drátu, když děláte zásuvku na internet, tam je taky asi, teď já nevím, jestli, sorry, nepamatuju si, jestli 8 nebo 12 nebo kolik barev drátu, který musíte spojit. Rozsvítila se nám podložka, nevíme, co to zatím znamená, možná, jo, možná přesně tohleto. tak to bylo rychlý, to bylo rychlý, tady získáme nějakou kovovou páku. A ta si myslím, že se nám bude hodit na samotném puzzle boxu. Líbí se mi, že jsme vyřešili poměrně rychle první část hádanek. Můžeme se podívat ještě sem. Tohle je podle mě součástka, kterou potřebujeme získat. Aha, OK, takže my si to můžeme vzít celý a až teď z toho získáme to, co potřebujeme. Chápu. Dobrý. Někdy je ta mechanika té hry trošku jiná, než by mi připadalo přirozený. Vlastně nevidím důvod, proč bychom ten posuvník nemohli použít a otevřít ten glob jakoby hned na zemi, proč to musíme zvednout a pak si s tím nějakým způsobem hrát. Ale OK, důležitý je, že jsme to získali, že jsme se k tomu dostali. Tady si to můžeme prohlídnout, jestli s tím můžeme něco udělat. Zatahat za nic nejde. A tady je páka, se kterou taky nic neděláme, což znamená, že to prostě a jednoduše použijeme někde dál. Ale myslím si, že tenhle ten mechanismus, který jsme získali, budeme muset vložit sem potom, co to nějakým způsobem zastavíme a pustí nás to tam. Takže se zdá, že jediné místo, kde můžeme něco udělat, je tady ta strana. Jasně, a my budeme muset nalajnovat dvířka tímhle s tím způsobem. Super, nebyl problém. A klíč. Klíč nemáme, to znamená, že je tu ještě něco, co můžeme vyřešit, aniž bychom se dostali dál tady v tom puzzle boxu. Tohle to na mě působí jako místo, kam by mohla zapadnout páka, jo, z nějakého důvodu tam nejde. Možná je to způsobený tím, že ta páka musí jít sem a já musím otevřít, jo, ty dvířka. OK, to dává smysl. Tady to zastavíme, vložíme to tam, nalajnujeme to přesně tam, kde by to mělo být, což je takhle podle mě. Yes. A jsme tady. Takže to byla zase jenom jedna z věcí, kterou jsem neviděl, stačilo pohnout těma skleněnýma dvířkama a mohli jsme se posunout dál. Působí to, že to je nějaký loknutý, nevím, jestli nám na to chybí nějaký nástroj, nějaký tool. Já tady nevidím nic dalšího, tentokrát už se nenechám napálit a sleduju i nohy toho puzzle boxu, jestli tam ještě něco nebude. Tady musí být někde nějaký ovládání. Pravděpodobně, jo. Pokud s tím nejde hýbat samostatně, tak to musí mít nějaký ovládání. Já jsem zcela přesvědčený, že s tím musíme pohnout. A rozhodně to jinak nepůjde. Tady mi přijde zvláštní, že všechny tyhle čtverečky vypadají stejně, jenom ten levej ne. Co se stane, když ho zmáčknu? Aha, jasně, otevřeme tu část. A to je přesně ono. To je ten nástroj, který jsme k tomu potřebovali. Už jsme tady zase, jako jo. Je to stejný, jako když jsem se v předchozím videu snažil vydolovat tu lodičku, ten model lodičky, a nešlo mi to a celou dobu jsem měl v inventáři klíč, kterým se to otevíralo, to byla ta kotva. Tady jsme klíč museli získat někde jinde, ale není problém. Otevřeme jednu část, jasně. Otevřeme druhou část, vypadá to trošku jak IKEA. Tam bývají takovýhle klíče plastový. No a teď jsme tady. Ze zkušenosti si myslím, že je řešení tady otáčet a získat klíč. Klíč dáme sem a teď už jedem. Teď už je to speedrun, kamaráde. Otvíráme. Já jsem, ježišmarek. Lidi, já jsem tak dobrý v této hře, že to až není možný. Až to bolí, jak jsem dobrý tady v té hře. Prostě zaseknu se jenom na věci, které jsem si nevšiml a pak jedu a už to tam sázím. Tak jo, mechanical part. Kam si myslíš, že to půjde, brácho? Kam si myslíš, že to půjde? Já si myslím, že to půjde 100% sem. Nádhera. No, teď tím budeme muset otočit a sestavit to nějakým způsobem. OK, můžeme otáčet jednotlivýma kolečkama, ale otáčí to i ten střed. Nebo můžeme otáčet venkem a měníme jenom ty jednotlivé části. Cílem je pravděpodobně nalajnovat ty symboly, které k sobě patří, ale nebude to asi úplně tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Chvíli, kdy já tímhle tím otočím. Jo, jasně, počkat, takže já můžu jít tady na tu stranu, tohle přesunout sem a tady půjde celých 360 stupňů, což znamená, že já to musím vyměnit už teď. Ne, tak to bylo správně, měl jsem to prohodit až později. Tak a teď mi zbývá poslední otočka. Jsem tam, nice. Dobrý, z oranžový se stala modrá. To nám otevřelo vrchní část, dostali jsme se tady k nějaký kouli a uvnitř je další hádanka,
A nebo fragment. Já už jsem prostě tak dobrý v těch puzzle boxech, že to vyřeším dřív, než si stihnu všimnout, kámo. Je to tak, prostě čekám tam ty další hádanky a ono už mi to nasme ten fragment. Doufám lidi, že chápete, že tohle je sarkazmus. OK, druhý patro jsme vyřešili, otevírá se nám třetí patro a my můžeme už teď použít druhý fragment, který jsme získali. Já si myslím, že ten půjde asi sem, protože vidím v něm ty žárovky. Hele, a nejde. Počkej, ale on má ozubený kolo. Takže čistě teoreticky by mohl být tady někde, anebo tady. Jo, tady nám to otevře. Je to ten samý princip jako s tím štítem u toho rytíře. Taky jsem furt řešil, kam mám dát ten poslední fragment a pak stačilo otočit tím štítem. Takže tohle se nám podařilo. Vypadá to, že otvíráme nějaký dveře. Jasně, aha, jasně, a tady nám to zobrazí tu kombinaci, takže žárovka, kormidlo, větrák a zástrčka. Takže kamaráde, žárovka, kormidlo, větrák a zástrčka je zde. Je to správně? Je to správně. Yes, jdeme dolů, přidáme ozubený kolo. Jasně, a teď potřebujeme něco k ovládání proudu energie do toho, nějakou pojistku pravděpodobně, takže to si myslím, že bude puzzle box 3, sem půjde něco z puzzle boxu 4, nebo obráceně samozřejmě. No a pak si myslím, že rovnou vyřešíme rovnou vyřešíme tuhle tu místnost a posuneme se díky tokenu do levelu 3. Myslím si, že pro dnešek už by to stačilo, stejně jako minule jsme si dali dva puzzle boxy a myslím si, že jsme pořád vyřešili v docela slušném čase. Já tady natáčím přibližně 42, 43 minut a to do toho ještě hodně kecám, ale jak říkám, předchozí puzzle boxy jsem byl schopný vyřešit třeba za 5 až 7 minut, takže přeci jenom nějaký posun v obtížnosti tam je. Pokud vás to bavilo stejně jako první díl a chtěli byste ještě další videa z této hry, rozhodně mi to napište dolů do komentářů. Minule jsem za ty reakce byl hrozně rád a fakt mě to podpořilo v tom jít a natočit další video, takže díky moc a uvidíme se u další videa. Zdar. Get dunk, baby. Do that funky dunk, get funky dunk.